Dnešní noc je vskutku skvělá. Ani nevím, co se děje. Opravdu si tu chyběla. Vzkazuji ti z tvé postele. A pokud si vážně chtěla, proč si na svém zůstala stát? Proč se nedotýkat těla, když se ti chce naplno řvát? Na svém stát si občas chybou jest, ostatní ti to vrátí. Kam andělé tě budou nést, když čas se úprkem krátí.